Evropské selhávání nebo uh, odcházení uh, levicových voličů. Ti já vám řeknu, jak to říkají skuteční levicoví intelektuálové, ne členové ČSSD jako pan Patočka. A zní to takhle: Sociální demokraté zradili Marxe. A začaly kolaborovat s kapitálem. A ta kolaborace s kapitálem se projevuje tak, jako byly například kšefty z OKD nebo teď naposledy s Litiem. A proto ČSSD a další sociálně demokratické strany tak razantně ztrácejí podporu. Tečka. Takhle jednoduché to je.